Trojice duch, duše a tělo člověka se vibračně projevuje aktivitou čaker, které jim přináleží. Duch je zastoupen čelní a temenní čakrou, duše krční, srdeční a pupeční čakrou a tělo je zastoupeno čakrou bederní a vylučovací. Nejcitlivější ze všech čaker je čakra solaru plexu. Leží nad pupečním důlkem a proto je také označována jako pupeční. Vibrace přijímané touto čakrou z okolí člověka buď stabilizují, nebo naopak ohrožují. Dnešní lékaři, psychologové a psychiatři mají jen málo znalostí o působení duše na tělo. Názor, že například modlitby jsou léčebné síly, vyvolávají mírně řečeno jejich schovývavý úsměv. Mnozí ani nevědí, že mohou svého pacienta, aniž by byli oslabeni, energeticky sílit a harmonizovat pomocí myšlenek. Pomohou mu také tím, že mu položí ruce na ramena nebo podrží jeho ruce ve svých a soustředí se na vysílání životní síly do pacientova solárního plexu. Pupeční čakra je citlivým pocitovým centrem člověka, místem, z něhož se odvozují hodnoty mezilidských vztahů, sympatií a antipatií, centrem osobnosti, důvěry, vnitřní spokojenosti nebo jejich opačných kvalit. Vibrace emocionálních projevů, například lásky, bolesti, důvěry, spokojenosti, bolesti, strachu nebo zlosti, jsou z této čakry vedeny do rozumového vědomí a můžeme je poté pociťovat jako návaly tepla nebo chladu po celém těle. Dokud hledáme oproštění od nemocí, bolestí a utrpení ve vnějším světě, pokud nevychází výzkum a medicína z tělesných, duševních a duchovních faktorů, vytváříme si další a další bolesti a utrpení. Solární plexus je také centrem duchovní síly, vůle a vnitřní síly. Jeho nedostatečnou činnost pozorujeme jako jakýsi výpadek životního proudu, provázený dechovými potížemi a duševní stísněnosti. Trvá-li tento stav delší dobu, dochází k oslabování určitých oblastí astrálního těla, projevujícím se navenek pocity smutku a beznaděje, které často přecházejí v životní apatii. Křečovité stažení této čakry ovlivňuje mimo jiné nepříznivě i všechny tělesné orgány. Vyzařování vlastního těla můžeme, máme-li vypěstovanou vůli, vědomně ovládat. Na všechny čakry působí vnější, ale také naše vnitřní vlivy. Ty prvé přicházejí z kosmu,
vznikají také vlivem změny počasí, ovšem můžeme si pomáhat také modlitbou, koncentrací a meditací na fenomén lásky, na uzdravení. A to je situace, kdy také nám může přijít inspirační či dokonce intuitivní vnuknutí skrze naší Boží jiskru obalenou Kristovým světlem. Zaměřujme se tedy na své pocity a reakce. Pak získáme schopnost vědomě ovládat svoje duchovní síly i čakry. Tehdy odstraníme energetické blokády způsobující deprese, disharmonie a nervové poruchy. A závěrem myšlenku Mahatma Gandhiho. Radost, kterou způsobíme druhému, má podivuhodnou vlastnost. Odrazem se neoslabuje, ale vrací se k nám košatější a zářivější.